začínám něco říkat. V podstatě si myslím, že jsem něco jako boží syn a chci, abyste mě přijmuli za svého spasitele a pastýře. A měli byste chodit do kostela a uctívat mě, protože to mám rád a zvedne mi to jako docela sebevědomí, když tam přijdete a budete se ke mně modlit. No a to je docela důležitý. Já bych se tomu nesmál. Ono se vám to může jednou vymstít třeba nějakým božím trestem. Krvavé řeky, hmyz a podobně. Pokud jste nečetli Bibli, tak byste si to měli přečíst, abyste zjistili, co vás může čekat. No a třeba taková potopa taky není sranda úplně. To je sranda, bydlím v Praze, nic se mi nemůže stát. No jen aby. No a taky v podstatě chci, abyste se podívali jakoby na relikvie, které patří mojí reinkarnaci z doby 0 vlastně. Předotočený. Ty už netočíš? Ty už netočíš? To bys měla. Ty už netočíš? Tak si vem aspoň letáček. Co?